Zdravím vás u dalšího týdenního zamyšlení a tentokrát se chci podívat zase na téma, který je velice hluboký v oblasti vztahů, a je to téma mužský ženský energie. Už jsem o tom několikrát mluvil, už jsem to zmiňoval v různých jiných souvislostech. Dneska mám takový velice zajímavý a praktický příklad, který to ukazuje a který ukazuje část problémů, který řešíme ve vztazích typicky, ale nevíme, co to je. A je to právě to slovo energie. Ono, hodně lidí to neřeší, nebo hodně lidí se tím nezabývá, protože to slovo energie vypadá, že je tak trošku jako ze spirituálního světa, že to jsou takové jako představy naše, ale ona ta energie, zkuste si představit jako energie, se kterou do něčeho jdu, jo? Energie, kterou do věcí dávám, to už nám je trošičku bližší. A ta energie hraje velikou roli v tom, jak působíme na druhý lidi a dokonce jak s nima interagujeme, protože my samozřejmě velká část toho, jak s lidma komunikujeme, je to, co říkáme, jsou to slova. A ne úplně vždycky jsme naučeni vybírat dobrý slova nebo vybírat vhodný slova pro to, co opravdu chceme říct. Druhá věc je, že každý pojmenovává ty věci jiným způsobem, takže tady už může vzniknout trošku kolize. Ale to podstatné je to, že ty slova mají jenom velice malou účinnost v tom, jaký to má dopad na vnímání té komunikace od toho druhého člověka. A ta velká podstatná část je, jak na něj působíme. Jo? Protože někam přijdete do místnosti a cítíte to. Máte pocit, že se tam necítíte úplně dobře, nebo naopak, že se tam cítíte velice dobře. Máme, nebo to, co říkáváme, je, to je energie, s touhle energií do toho jdu, s touhletou energií vlastně naopak to dělat nemůžeš. Jo? A takže vlastně máme k tomu blízko, jenom si to potřebujeme víc zvědomovat a víc se na to dívat. A veliký téma, který stojí za obrovským množstvím funkčních a nefunkčních vztahů, je právě ženská a mužská energie. Je to o tom, že my všichni máme obě, jo? Je to jako levá a pravá ruka a my můžeme používat obě dvě. A dokonce je skvělý, když na vědomý úrovni obě dvě umíte používat. Že ona každá se hodí pro něco jiného. Nicméně ve vztazích, a to je daný vývojem, to je daný milionama let vlastně evolucí našeho mozku, je to, že žena by ve vztahu měla být v ženské energii a muži by měli být v mužské energii. A dnešní doba trpí trošičku tím, že vlastně ty energie jsou pomíchané. Je to o tom, že psychologicky vlastně někde zpátky třeba 100 let nebo o něco víc než 100 let, se začaly ty role měnit. Dřív ty role byly poměrně daný a muži chodili jako ven, zajišťovali tu obživu pro tu rodinu a tak dál. A ženy zase dávaly dohromady tu domácnost a tak dál. A to, co z toho vyplývá, je, že ty role byly někde daný a ta příroda nás k tomu, nechci říct vychovala, ale vyvinuli jsme se a tyhle ty předpoklady v sobě máme. Neříkám, že to tak musí být, ale každopádně to, co chci říct, je, že se to zhruba 100 let zpátky začalo mixovat, začalo se to promíchávat a i ženy začaly chodit vlastně ven do toho prostředí pracovního, začaly budovat kariéru, začaly vlastně vydělávat peníze, což je samozřejmě v pořádku a dá se to dělat z různých pozic, dá se to dělat z mužské energie, z ženské energie a naučili se od mužů takovou tu určitou tvrdost, jo? Takový to postarat se, jít dopředu a tak dále. Ono to vypadá dobře, nicméně je to vlastně jako součást mužské energie a jde o to, že vlastně ženy se naučily být vlastně víc v té mužské energii a ještě tam je jeden podstatný faktor, protože ten v tom hraje velikou roli a to je to, že kdykoliv žena necítí ve svém životě oporu od muže, na někoho, o koho se může opřít, tak potom právě přepadává do té mužské energie, protože ona se musí postarat. A ono na tom není nic špatného. Zase samozřejmě muži, protože se snaží vyplnit tu roli v té domácnosti a tak dále, tak vlastně často bývají v té ženské energii a mají dokonce pocit, že to je v pořádku, protože jsou vlastně taky jako podajný, pro tu ženu všechno udělají a existuje představa, sám si to pamatuju, že vlastně vyhovět té ženě ve všem je vlastně to, co žena chce. A když mluvím s ženama, tak dobrá zpráva nebo zajímavá zpráva pro vás, pánové, je, že i když to nedává smysl, tak ženy nemají úplně rády, nebo když na začátku toho vztahu to třeba oceňují, ale když se o ně furt staráme, furt děláme všechno, co řeknou a tak dál a ustupujeme, ono je to dokonce rozčiluje a oni jsou vlastně potom, oni jsou z toho víc a víc vlastně naštvaný, nebo protože oni by chtěli, aby tam byla ta mužská energie, která dá tu stopku občas, která dá to
nastavení těch hranic. Jo. Očekává od toho muže, že bude mít kontrolu nad tou situací. Když ji nemá, tak vlastně ji musí převzít ty ženy. To, co chci říct, je zajímavý archetyp, který vlastně souvisí s Jungovými archetypama. A jsou to dva archetypy, který zmíním. A první je vlastně válečník. Jo. A ten problém je, že ženy se naučily, tak jako muži to dělají, ale pro muže je tam ta mužská energie a je to tam v pořádku. Ženy se naučily velice často u jakéhokoliv konfliktu, než potřebují něco vyřešit, tak vlastně se naučily přepadnout do toho válečníka, jo? Do toho, že to vybojujou, jo? A jsou jako tvrdý, jsou razantní, jdou do toho a známe všichni spoustu žen, který jsou razantní. Na nějaký úrovni je to velice sexy, je to zajímavý, je to vlastně skvělá energie od té ženy. Máme pocit, že máme vedle sebe někoho, kdo je opravdu jako dynamický, energický a tak dál. Na druhé straně pro ženy to není něco, v čem se dlouhodobě cítí dobře, protože jim to způsobuje určitý tlak a nervozitu a nejsou v tom vlastně to, kdo by opravdu měli být. Takže pro ženu, a teď nemluvím o tom, že by žena měla být vlastně neschopná, puťka a tak dále, to vůbec do toho nevýchyme. Mluvím o tom, že vlastně žena potřebuje ve svém životě v té energii mít zranitelnost, což je něco, čeho se ženy obávají a nemají to rády dneska. A vlastně obávají se toho, že když budou zranitelné, tak vlastně ten nebude mít kdo se o ně postarat a oni skončí potom ne úplně nejlepším způsobem. Takže vlastně z tohohle toho vlastně vyplývá to, že překlápějí se do toho, do té mentality nebo do toho archetypu toho válečníka a vybojujou to, což vlastně potom samozřejmě pro spoustu mužů je signál se stáhnout a chtít té ženě jakoby vyhovět, protože mají pocit, že si vyhovět, takže to bude super, ale ona je vlastně naštvanější a naštvanější, jo. Takže to, co je potřeba udělat, je přepnout se do jiného archetypu, uvědomit si tenhle ten jakoby most, kterým přepadáváme na tu druhou stranu a začít vlastně budovat archetyp, jmenuje se to magician, kouzelník, a to je to, že ten transformuje ty věci do úplně jiné energie. To znamená, transformuje toho válečníka, tu válečnici, do úplně jiné energie, která má velikou sílu, protože ve zranitelnosti a v takový tý ženský intuice, instinktu je obrovská síla, když jsou s tím spojený, jo? A vlastně, když tohle to začne žena používat správným způsobem, tak se vlastně uvolní, je sama sebou víc a má daleko větší prostor pro to skutečně využívat ten svůj pravý potenciál a velmi často si potom začne i vybírat muže, kteří jsou v té mužské energii, dokáže se o ně postarat, dokážou se vlastně o něj opřít. A není to jenom o vydělávání peněz. Samozřejmě můžou být ženy, které vydělávají obrovské množství peněz nebo jsou schopní se zajistit, ale nemusí nutně být v té mužské energii. Takže tohle je téma, který, když si nad tím zamýšlím, tak bych tady mohl stát ještě hodinu a mohl bych to vyprávět. Asi na to spíš udělám nějaký webinář nebo něco podobného. Ale je to téma, který je velice rozsáhlý, tohle byl takový ústřižek, úryvek. Jestli chcete si udělat z toho nějaký cvičení, podívejte se na to, jestli jste muž, jestli kdy jste nebo můžete padat v tom vztahu se ženou do ženské energie a spíš jako hodně ustupovat, stahovat se do sebe, být takový jako měkčí, ale bere vám to sílu, a nebo kdy vlastně zase naopak jste žena, která jde do té tvrdý, jasný, razantní energie, kde je schopná si to sice jako vynutit nebo jako vybudovat, ale je to pro vás vlastně náročný, protože potom je to všechno na vás a musíte se o sebe postarat a samozřejmě to dokážete, ale je to pro vás nepřirozená role v tom. Jo, takže je tam zase nějaká symbioza, následuje to přírodu, následuje to hluboký instinkty v nás a je to opravdu obrovský téma. Začněte to sledovat, jestli chcete, pište si třeba týden, kde cítíte, že jste v mužský, kde jste v ženský energii, nebo možná i další lidi okolo vás, a jakým způsobem vám to pomáhá, na druhé straně, jakým způsobem vám to škodí a kde vlastně to může způsobovat problém, který vlastně jde vyřešit někdy poměrně jednoduše právě tím, že to začneme sledovat. Takže napište mi do komentářů, napište mi e-mail, mějte se skvěle a těším se na další týden zamyšlení. Ahoj!